Já vás poprosím, spíš se mi koukejte do těch objektivů, než na mě. A do který ale Jury? To je úplně jedno, takhle je to ideální. Jo. Já mám stejné otázky pro všechny hosty. Ano, a teď si ti takhle, jako, když se ti šoupím takhle. V pohodě, já si natáhnu ruce. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Krause? Mám se přiznat? Já jsem to dostala úkolem. Befel. A Honzík asi taky. Takže máte představu, na co se bude ptát Jan Kraus? No, musí se zeptat. A když se nezeptá, tak to tam budu muset vracet. Protože tady je náš produkční osobní, který si pohlídá, že budu uvádět pro Art Festival, který už běží. Teď skončil na Kačině, první část, druhá začne v Moravském Krumlově, třetí Brno, Praha, Berichova Věla, já jsem ve Slavonicích, přede mnou je Jičín a končí to v Olomouci, až někdy koncem října. A vy máte v těch Slavonicích ten... A to je všechno, to je hudba, balet, tanec, kreativní psaní, divadlo. A já, který jsem si vybral. Balet. Balet nebo herectví? Nechci být natvrdlej, ale... Ten balet. No samozřejmě, že se pokusím. A to je v jakém... Které se naučím vydat, co se budeme pravdět. To je v jakém rozmezí časově? Jsou to 4 dny vždycky včetně. Takže já mám od 8. do 11. včetně Slavonice. Zatím nevím, kdo se mi tam sejde, jaká věková kategorie, možná všechny věkové kategorie, takže moc se těším, protože vůbec nevím, co mám říct. Kdybyste si role vyměnili navzájem s panem Krausem, na co vy byste se zeptala jeho? No to mě napadlo, když mě řekli, že jsem půjdu, tak jsem si říkala, já bych radši seděla na místě Jena teda. Ale nebyla bych tak pohotová. Na co bych se ho zeptala? Já bych se ho na nic nezeptala, já bych ho pochválila, protože můj nejmilejší český film jsou už samozřejmě Lišáci, Mišáci, Šepníček. Tak tam, to byla moje zamilovaná dětská postava, ta jeho. Vždycky se mi obračila, vydala jsem to 11krát. V dospělém věku 9krát. Jan Kraus nedávno nějak přiznal, že to je jediný film, kde se na sebe může dívat. No ale to je nedostižný film a nedostižný figury a nedostižné udělání. Nádherný příběh, neuvěřitelný, nestárnoucí film. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? O ne, tak já z toho spíš jdu s tím, že vůbec nevím, co čekat, tak radši neočekávám nic. Já vám děkuju za odpovědi a přeju příjemný večer a se vydáří. Děkuju.